ač jsou venku teploty pod bodem mrazu, tak právě teďka probíhá hnízdní sezóna u pelikánů. Naše zoologická zahrada chová 5 druhů pelikánů a 4 druhy pravidelně množíme. Chov pelikánu vypadá tak, že ptáci si postaví svoje hnízda a protože u některých jedinců dochází ke ztrátám na vejcích v průběhu inkubace, že vejce vyhazují z hnízda, tak se vejce odebírají některým jedincům, vkládají se do líhně, pod ty ptáky se dávají podkladky, mláďata se líhnou v líhni. Tak, teďka jsme v našich líhních. Tady jsou převážně vejce pelikánů. Tohle je líheň, kde se vejce vyvíjí po celou dobu inkubace a tohle vedle je dolíheň. Tam se vlastně zhruba 3-4 dny před samotným líhnutím dávají. Tam je totiž jiná teplota, je tam o něco lehčí, nižší teplota a je tam vyšší vlhkost. No a tady se můžeme podívat. Tady tohle menší naklubané vejce. To je pelikán skvrnozobý. A tohle z toho větší, to je pelikán kadeřavý. Když je vejce naklubané, tak v tu dobu se vrací zpátky pod rodiče. A v případě, že rodiče mají více jak jedno vejce, tak se vlastně vrací jenom jedno mládě na hnízdo a druhé mládě jde potom sem na odchovnu. Tady můžete vidět konkrétně teďka 3 druhy pelikánů. Ten nejtmavší je pelikán bílý, tomu je teďka 5 dní. A pak tady máme 2 pelikány skvrnozobé a nejmladší přírůstek je 2denní pelikán kadeřavý.